může se stát, že od prvního čtvrtí to bude super těžký a importovat do Británie a kamiony budou stát až někam k Německu přes celou Belgii. A z tuhleto chvíle, jakmile tahleta situace nastane, tak chvilku nás bude zachraňovat naše předzásobení a po zbytek době no, bude jako super složitý do Tiendy importovat a budeme asi očekávat nějaký pokles toho biznesu. My do Anglie jedeme velmi úspěšně, tam vyvážíme naše tankové pivo, které je zase postavené na té čerstvosti. Takže poslední, co potřebujeme, aby nám tohleto pivo zůstalo stát někde na hranici 3 týdny, protože to už si ho můžeme zase odvíct zpátky. Může to ohrozit naše pozice třeba v barech a restauracích za předpokladu, kdybychom dlouhodobě nebyli schopní ten trh zásobovat. Jinými slovy, kdyby nám naše kamiony stály v Belgii s tím pivem, místo toho, aby to pivo bylo v těch hospodách. To je samozřejmě ve chvíli, kdy jako nějakou distribuci ztratíte, tak ji znovu získávat může trvat nějaký čas, ale... Všechny celní nebo ekonomické bariéry jsou nepříjemné z hlediska vývozu piva. Jak jsem říkala, my tam vyvážíme 250 tisíc hectolitrů a je to zhruba náš 5. největší trh. Jsou tady pivovary, pro které je ten trh velmi významný. A co musím říct, tak v Anglii mají český ležák rádi, takže opravdu je to o tom, že to může zasáhnout do těch jednotlivých výsledků pivovaru.